Čau lidi, v dnešním videu si ukážeme recenzi tady filtru sportovního za 150 korun z jedné nejmenované mototechniky. Pořídil jsem to za prvý jako machrovinu, za druhý, že mi to doporučil jeden učitel, co má úplně topovýho Mustanga. A uvidíme teda, já už jsem s tím teda jezdil a nejsem s tím upřímně vůbec spokojený. Jede to na hovno, nechce to startovat na lekobálečku, no to si ukážeme hned za chvíli. Takže vypadá to takhle, je to fakt pěkný, ale důležitý je ne jak to vypadá, ale jak to jezdí s tím. Takže to si asi můžeme názorně ukázat. Jak říkám, nejsem s tím vůbec spokojený. Bojím se i až vyndám svíčku, jakou bude mít barvu. Jestli to bude bílý, tyhle tak mě trefí, to je z vědomostí, že jsem jezdil se špatnou směsí, vole, by tě houklo. Jak tady máme sršánka krásného. Já jsem přijel na dvou fichtlech. Tak jo, takže hoši, jako první. Takže jako první start, vole, to je ten problém. Takže cvakneš. Na nakopávačku to vůbec nemá smysl zkoušet. A na roztlačení to chytá asi nějak, tak. Dámy a pánové, až teď to chytlo, po nějakých 10-15 metrech, což je hodně špatný. Mě to normálně chytalo i za tepla na nakopávačku, hned na kop prostě. A jezdí to ještě hůř. Strašně to škube, nejede to rovnoměrně, a to mě sere. Jo. Špatně. A hlavně maximálka se s tím ani nedá dosáhnout, protože na trojku vytočenou, když dá úplně plný plyn, tak se to začne úplně dusit a zdechne to. Takže jde tam málo benzínu a moc vzduchu, a že svíčka bude nejspíš bílá, takže moc to nehoním, abych to ještě nezadřel. Takže asi tak. Nedoporučuju to vůbec. Za prvý jsou tam velký voká, jakože ty filtrační, takže ono to ani moc nefiltruje, proto taky tam netolik vzduchu. Normálně doporučuju klasickou bedínku, originál, Java, protože ta je dobrá. Na to mi to jezdí nádherně, nedusí se vůbec nic. Jako, asi to bude dobrý porty, který se třeba fiktl dusí, že tam jde málo vzduchu, tak tímhle tím to určitě vyřešíte, to jako, no jo, ale nevím. Prostě když máte krásně udělaný motor, třeba po generálce, tak tohle to vůbec nemá smysl. Za prvý do toho motoru jde hrozně moc bordelu, protože to moc nefiltruje. No a za druhý to dělá to, co to dělá, že to vůbec nejede. Slyším strašně. Slyším! To je cápek. Pěkně, vole, huntovat mi fichtla. Že jo, no jo, sranda. Takže táhle, filtr je úplně k hovnu. Hodnocení 1 až 10 bych dal 3. A to jen proto, že má to takový sportovní zvuk, když dáte plyn, tak to udělá takový a to je jako docela že hodně sportovní. A jinak kvůli tomu jsem se taky tady roztrh kalhotky, jo? Protože jsem to musel roztlačovat, tady jsem se píchnul o tu lištu, jo? Takže tak, hele, mějte se. A natočím vám ještě tady týpka. A jo, to se mu to huntuje. Tak se mějte a čau.